Z jakých telefonů upgradeovat? Tak řekne mi pan Petr Hudec, že mám upgradeovat z iPhoneu 12, abych si to odůvodnil a vlastně jakoby ospravedlnil, že utrácím peníze za telefon, který nepotřebuji. O iPhonech 15, na Instagramu, v DMkách a tak dále jsem dostal spoustu dotazů, jestli upgradeovat na iPhone 15 nebo iPhone 15 Pro či Max v takové míře, že je to asi dilema, které pálí spoustu z vás. Už předem avizuju, že toto video není určeno k tomu, aby se v komentářích strhla vlna urážek na ty, kdo si kupují každý rok nový iPhone, že je to vyhazování peněz a tak dále. To si prosím nechte jinam. Účel tohoto videa je po týdnu od představení poradit těm, kteří mají telefony i několik generací dozadu a dát jim argumenty pro i proti, aby se mohli co nejlépe rozhodnout. No a v konečném důsledku jsou to peníze každého jednotlivce. On si je viděl, on má právo si určit, za co utratí. Jestli... Aha, to je, ty vole, to je dobrý, to vám budu vždycky říkat, když mi řeknete, ne, proč si kupuješ iPhone, když ho nepotřebuješ. Jeden si koupí každý druhý rok nové kolo, jiný jednou za 3 roky nové auto, další utratí za dovolenou, je to každého věc a budu rád, když to budou všichni respektovat. Takže, No a kdo ti na to vydělal? No ty ne, hejko, že jo. Jdeme na to. Jenom čistě pro info, asi všichni ze základní školy si pamatujeme na kombinace, permutace, variace a vytvořit varianty všech upgradeů na všechno. Nepamatuju. By bylo asi na mnoha hodinové video. Tak budu v zásadě předpokládat, že všichni jste primárně spokojeni se svou třídou a velikostí telefonu. Tím pádem první otázkou je, jestli má cenu přecházet na iPhone 15 Pro Max z iPhone 14 Pro Max. A odpověď je ne. Ano. Pokud vám vadí váha vašeho telefonu. Nový iPhone 15 Pro Max je totiž. Vyroben z mnohem lehčího titanu a tak celé tělo je o 20 gramů lehčí. Druhým důvodem může být nový teleobjektiv s 5-násobným zoomem, který se hodí těm, kdo tento fotoaparát používají, a 3-násobný zoom jim byl málo. Další důvodem je nový procesor. Ten je pochopitelně rychlejší, ale také nabízí konečně USB 3.1, což přijde vhod zejména těm, kdo fotí do RAVu, natáčí do ProResu a následně přináší obsah do počítače. Všichni, kdo s tímto mají zkušenosti, ocení až 20-násobné zrychlení přenosu dat. No a konečně posledním důvodem může být nové akční tlačítko, které se zase hodí všem, kdo přepínat stišení poslední dobou nepoužívali kvůli tomu, že si v pohodě nastavili režimy soustředění, třeba podle geolokace. Na akční tlačítko můžete namapovat spouštění foťáku, rychlé pořízení fotky, záznam hlasu a díky možnosti spuštění aplikace zkratky, vlastně cokoliv, co vás napadne. No a kdo by neměl ze 14 Pro Max upgradeovat? Ten, komu je váha nového telefonu úplně volná. Sorry, no, ale jako tohle fakt. Nad tím jsem ani nepřemýšlel. V zásadě fotí primárně hlavním objektivem a třeba si kvůli spoustě příslušenství chce ponechat Lightning port. Teď si proč by si dobrovolně nechával Lightning? Řekněme něco o přechodu z iPhone 14 Pro na 15 Pro. Má cenu upgradeovat? Za mě asi moc ne, protože těch důvodů zase není tolik. Pochopitelně dostanete nový procesor, dostanete také akční tlačítko a titanový rám. Ale úbytek váhy není až zas tak velký jako u Maxka, protože telefon je logicky o něco menší. Konfigurace fotoaparátů je poté identická zas kvůli tomu, že nový teleobjektiv je pouze u Maxka. Teoreticky by tak mělo cenu upgradeovat jedině, pokud byste se rozhodli, že chcete přijít z iPhone 14 Pro na iPhone 15 Pro Max. No a přejít by měli ze 14 Pro na 15 Pro jen ti, kdo chtějí zase nový čip. Čet, máte už jenom ten iOS 17, já jsem to ještě nedával, ale já jsem to ještě neupgradoval, ale jako viděl jsem, že lidi na Twitteru si na to stěžovali, vole, nevím jako, co si o tom myslet zatím. Opravdu touží po titanu a chtějí se už jednou provždy konečně zbavit toho Lightning portu. iPhone 14 a iPhone 14 Plus víceméně. Že prej, když voláš, že to vypadá hnusně, jsem viděl. Že si lidi stěžovali na to, jak vypadá, jako když voláš s někým. Shrnu do jedné kapitoly a rovnou vám řeknu, že ani z jednoho z těchto telefonů se upgrade na 15 nebo 15 Plus nevyplatí. Vycházím totiž primárně z toho, že když vlastníte tyto dva telefony, pravděpodobně jste nepoužívali vlni to nejlepší a nové funkce pročkových verzí jako Dynamic Island nebo novější procesor vás nechávali úplně v klidu. Letos byste sice dostali nový procesor, ale zase jenom z loňských proček. Se 48 megapixelovou kamerkou pro ty základnější potřeby zas o tolik nepřijdete a další nový objektiv pochopitelně základnější verze také nenabízí. Ještě no a nemáš, proč bych neměl, jo počkej, Snoopy ho nemám, mám Mickey Mouse jenom. Je 5:48, dobrý večer. Ale Snoopy ho ještě nemám, to jsem ještě neaktualizoval. Že se vracím k displeji? Tady. Počkej, mě se aktualizovaly hodinky. Nové ciferníky, myšák Mickey, příběh hraček,
Nemám to tam. Mám tam jenom oslava Prideu. To je všechno. Vy jste si opravdu kromě Dynamic Islandu nepomohli vůbec ničem. 60 Hz to je stále. Nejprv telefon, až potom ti dovolí updateovat hodinky. To je jako fakt, jo? Ale, no a letos už to je opravdu... Pokud nemáš iOS 17, tak nemáš update na hodinky. To je hodně velká ostuda. Vy tedy buďte u... Čiže ostuda? Stále, no a letos už to je opravdu hodně velká ostuda. Vy tedy buďte úplně v klidu. Letošní 15 a 15 pluska úplně v pohodě přeskočte a všichni se modleme, aby aspoň... Jo, těch 60 Hz, to je hrozná sračka, kámo, to je hrozná sračka. Ahoj, můžu se ptát, jak náš Instagram? Ahoj, můžeš, Kubo? Můj Instagram je Hiset, jsem moc rád, že se ptáš, teď se snažím být velmi aktivní a dávat storyčka. Včera jsem vyfotil třeba kočku a dneska jsem vyfotil třeba jídlo. Aspoň příští rok už těch 120 Hz přišlo. Co iPhone 13 Pro Max? No pokud jsem už 14 Pro Max říkal spoustu argumentů pro, tady je to pochopitelně ještě jasnější. iPhone 15 Pro Max si stále drží svou vysokou výdrž na jedno nabití, aspoň tedy zatím papírově ano. Dostanete také mnohem rychlejší procesor, dynamický ostrůvek místo noče, dostanete tvoj také Instagram 120 Hz. Instagram vypadá jak od nějakého foodblogera a já nevím, mě se třeba ty, víš co, já mám rád jídlo. No, což já vím, že to, jo, to je vidět ty busté, ale jakoby, já si rád vyfotím jídlo, mě se to líbí, mám radost toho, když to hezky vypadá, dám si prostě storyčko a tak a já jsem spokojený. Displej, u kterého si řeknete, že jak jste nikdy mohli žít bez něj. Ano. V té omáčce je hrášek, to byl pepř. Už pochopitelně vidím tu spoustu komentářů, že jste to hned vypli a tak dále. Proč jsi začal sledovat tolik ženských? Doslova teď jsem to řekl a nikdo mě follow nedal. Ani jeden člověk. Jo, počkej, ale přes den mě dole. Aha, přes den. Jo, pozor, přes den. No, jo. Už někdo napsal, fuj, ten hrášek v té omáčce. To je pepř, to není hrášek. No, teď mi dalo follow několik lidí. Ale fakt věřte tomu, že to stojí za to. Zkuste si vy, kdo máte třeba doma nabušené herní monitory, vrátit zpátky na nějaký klasický kancelářský a uvidíte ten rozdíl sami. A nejde jenom o hry, ale i o celkové animace prostředí. Prostě... Če, já si myslím, že bych si měl koupit nový iPhone jenom proto, abych na něm hrál Resident Evil 4. Myslím si, že to je správný důvod, proč to koupit. Tohle musíte zažít. Každopádně dostanete i kompletní novou sestavu foťáků v čele s hlavním 48 megapixovým senzorem s vylepšenou stabilizací, pětinásobný teleobjektiv, lehčí titanové tělo, detekci nehody, SOS volání přes satelit, pochopitelně... Jo, to s těma nehodama to vlastně bylo minulý rok, ne? To byla ta super nová funkce minulý rok, jak tě najdu přes ten satelit, že jo, v lese, nebo co to bylo, já to si pamatuju. Jen v podporovaných zemích, které se už letos rozšířily, ale do Evropy. A není to tak pouze doménou USA. Dostanete také USB-C pro rychlejší přenosy a nabíjení, shodnou nabíječku pochopitelně, s vaším MacBookem nebo iPadem Pro. Za mě se to teda určitě vyplatí. No a co přechod z iPhone 13 Pro na iPhone 15? Já myslím, že řeknu 12, co 12? 15 Pro. Ze všech výše popsaných důvodů ano. Jediné, co nedostanete navíc, je onen pětinásobný teleobjektiv. Jinak je to klasika, titanové tělo, USB-C, nový hlavní foťák, nový procesor, SOS volání, dynamický ostrůvek a 120 Hz displej. Nepřecházet by mělo smysl snad jen, když nic z toho vyloženě nechcete a nepotřeba nepotřebujete. Váš stávající telefon bude pochopitelně sloužit ještě spoustu let a před sebou máte ještě spousty upgradeů iOS a na ty novější funkce samozřejmě. Takovou speciální kategorii bez... To je hezká barva, to je hezká barva. To je taková pistáciu, a jak zmrzlina. Z přímého nástupce je iPhone 13 mini a pochopitelně také 12 mini. Oh, mini telefony Aware je představili jakože super věc, představujeme mini verze iPhoneu, abyste mohli mít i menší telefony, kdo máte rádi SEčka, no a vydržel to 2 roky a pak je dali do... No, to ještě GG. Tady budu vycházet, že primární účel tehdejšího nákupu byl malý a lehoučký telefon. Když mám iPhone 8, vyplatí se upgrade? Ty vole, na 8 a na XK už nejsou iOS updaty. Jsem na to koukal, že už nejsou na to, takže ano, no. Z takového už Apple nenabízí, protože prodeje byly tak malé, že dal přednost naopak větší variantě plus. Nejbližším logickým přechodem se tak nabízí iPhone 15 váhou 171 gramů, což je ale pořád o 30 gramů těžší a také pochopitelně... Kámo, proč se tolik hrotí ta váha? U těch telefonů vůbec nepoznáš, vole.
Mně připadá, že to jako vůbec není nějak extra poznat, ty telefony prostě váží zhruba tak nějak stejně. Rozměrnější telefon. Pokud vám vyhovuje 13 mini, nepřecházel bych nikam ještě minimálně rok či dva. Třeba se nakonec Apple umoudří a pro všechny z vás, kdo vlastní 12 či 13 mini, nakonec po pár letech nějaký ten upgrade udělám. Jasně no, určitě. Určitě, ano. Určitě udělají znova mini verze a neudělají jenom SEčko, který bude malý v podstatě Xko, akorát že s procesorem třeba z iPhone 14, určitě. Konec konců iPhone SE také nevychází každý rok. No, no právě proto. Pokud už cítíte, že letos je ten čas na upgrade, nejbližší varianta je už zmiňovaný iPhone 15. A když by... Jak to u těch product red, ono to jde na nějakou charitu, ne? Část těch peněz nebo něco takového. Že to jde na nějak něco z krví nebo z HIV, ne? Nebo jo, ano, jo, jo. Když jste to zkousli místo 30 gramů váhy navíc, 46 gramů váhy navíc, pak i 15 Pro. Je malinko užší a nižší než iPhone 15, ale oproti té 15 zase nabídne lepší displej se 120 Hz a třetí teleobjektiv navíc. Osobně... To máš jak na herní myši, tam ti 20 gramů udělá hrozně moc. No ale počkej, na myši to poznáš. Ok, na myši, když s tím hejbeš, vole, po stole, tak jasný, ale ten telefon v úzovkách jenom držíš v ruce. Víš, že jako si myslím, že tam taková změna zase poznat není. Na myši to je poznat, určitě. Tam jo, ale jinak, nevím, no. Cyberpunk budeš hrát? Ne, nebudu. Já jsem nehrál ani základní hru. Mě bych ale stejně ještě rok či dva počkal. Čím se dostávám ke starším telefonům, tím větší váhu má pochopitelně slovo ano. Nejinak je tomu... Co máš teď za myš? Logitech G502 Lightspeed. Tam se více ani nemám na co moc stěžovat. A já tam mám ještě závaží. Já tam mám 2-4 gramový závaží, aby to bylo těžší. Jak dáváš závaží do myši? Hele, ukážu. Má takhle tady takový kolečko a ty když to kolečko zmáčkneš... Počkej, mi to nejde... A vytáhneš, tak do toho kolečka ty máš potom jakoby sadu takových magnetických závaží a dáš si je tam jak potřebuješ, tam jsou jako různý váhy a potom to jenom zacvakneš do toho a ono to jakoby přidá prostě tu váhu tomu, no. Starším telefonům tím větší váhu má pochopitelně slovo ano. Nejinak je tomu u iPhone 11 Pro nebo 11 Pro Max. Pomůžete si totiž absolutně ve všem. A začnu hned u baterie, která už předpokládám ve vašem telefonu. Takže už mi říká ano, utrať za to ty peníze, ten telefon opravdu potřebuješ. Telefonu bude ve značně opotřebované míře. S novými iPhony 15 Pro a 15 Pro Max se tak opět dočkáte dvoudenní výdrže na jedno nabití. Přibude pro vás také MagSafe dobíjení, takže sám otevřu široké možnosti příslušenství, jako třeba celý a úžasný ekosystém Peak Designu. Dostanete také podporu sítí páté generace, což znamená mnohem rychlejší datové přenosy. Těšit se můžete na mnohem lepší fotografie, protože nejenže... To měli 12, myslím, nový 5Gčko. Fuťáku je úplně nová, ale také ve večerních snímcích zažijete opravdovou revoluci s nočním režimem. A to nemluvím o tom všem, co jsem popsal před chvílí, jako USB-C, 120 Hz, DDR. Vše dneska tady byli z Vodafonu. Že jo, oni se mnou vyřešili ten internet přes toho známýho, přes ten kontakt, co jsem dostal 2 týdny dozadu. A dneska já, víš co, spím, protože jsem, vole, byl na Discordu zase do 4. A teď, vole, 10 hodin a mě zvoní mobil, ne? A já úplně... Říkám, kdo to zase je, ale teď se rozespali za ten mobil, neznámý číslo, říkám, co to je, teď to jsme dáme, říkám, dobrý den, blablabla, Vodafone, helejte, my bychom se k vám potřebovali stavit, změřit nějaký, vole, router nebo něco, já říkám, jaký router, a říkám, že se tam potřebuji stavit, že tam je nějaká chyba, a já říkám, a kdy, a já vole, nátej, víš co, tam vole, vyvalený, no, tak za 5-10 minut jsme tam a já, jasný, už běžím, jo. Tak jsem, vole, vyskočil, teď jsem se rychle začal omejvat držku, že jo, oblíkat se. A ty pejci přišli, vlezli do té skříňky s tím internetem, udělali cvak, cvak a řekli, zkuste to, jo, funguje to, to je všechno. A říkám, co? Prostě, vole, za 3 minuty tady byli, vůbec nevím, co po mě chtěli. Vůbec nevím, co tam s tím dělali, ale jako... Asi to funguje pořád, I guess. Jo, zatím mi nevypadával internet, ale jako bylo to divný, ty vole, nevím. Určitě nemusím. Zkrátka, tohle je takový ten must have a upgrade, víc než doporučuji. No a starší telefony? Rozhodně ano. Už jen kvůli tomu, že iPhone 10s je poslední, který podporuje iOS 17. Už i desítky mají letos smůlu a u všech nových funkcí bych se jenom opakoval a víceméně bych řekl to samé, co u iPhone 11 Pro nebo Pro Max.
A teď si tak trošičku říkám, jestli píchat do vosího hnízda a mluvit o přechodu z Androidu. Ne, předpokládám, že většina z vás se primárně rozhodla pro nějaký operační systém a to je i moje odpověď, kterou vždycky radím, když se mě někdo ptá, jestli si má koupit nový Samsung a nebo nový Apple. Rozhodněte se primárně pro operační systém a pak spolu teprve vybereme vhodný telefon. No a jaký? Jestli jste pozorně poslouchali v dnešním videu, pravděpodobně už asi máte vybráno. Pokud přece jenom potřebujete ještě poradit, tak nabídka je poměrně široká od iPhone SE startujících na 12990 za 64 GB variantu, což je za mě jen obtížně použitelné a když už, tak aspoň 128, ale tu jste zase na 14990, kde už je příplatek 3000 na mnohem lepší iPhone 13. V končícím roce 2023 tak SEčko už vážně nedoporučuji a jestli má někdo nutkání kupovat letos nebo příští rok telefon s displejem pocházejícím z roku 2014, tak je to čisté šílenství. Jestli je opravdu pro vás 15 000 za nový telefon strop, vykašlete se na Apple a za 15 000 získáte spousty skvělých telefonů na Androidu. To, že Apple stále prodává i letos téměř 10 let starý telefon za 15 000, když vycházím myšleno z konstrukčního designu a displeju iPhone 6, je už opravdu to prostě výsměch. Za mě má tak smysl se při přechodu z Androidu rozhodovat pouze mezi třemi variantami. iPhone 14, pokud nepotřebujete dynamický ostrůvek, iPhone 15, pokud ano, a pak pochopitelně 15 Pro nebo 15 Pro Max. Počkej, na 14 byl Dynamic Island, ne? Opravdu to nejlepší, co aktuálně nebo to bylo jenom na pro. Doufám, že vám dnešní video pomohlo s výběrem a jestli ano, určitě mu dejte like. Také odběr kanálu, aby vám se případné další video neuteklo. No a linky na všechny produkty vám dávám dolů do popisku a samozřejmě nákupem přes tyto linky zase podporujete tvorbu na tomhle kanále. Mějte se krásně, díky moc za sledování a zase čau u dalšího videa. Až ten týpek má hrozně takový příjemný projev. To je takový... Dobře se to poslouchá, ty vole. Tak, a co řekne Petr Mára? Který... Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Tak, co dává smysl? Pro koho je nový iPhone? To video a dneska se chci podívat na ten nejnovější a samozřejmě nejlepší iPhone. Samozřejmě. Samozřejmě, s nejlepším foťákem, já vím. 15 Pro. Já mám možnost posledních 24 hodin a předtím chvíli v Apple Parku testovat iPhone 15 Pro základní velikosti a iPhone 15. Kámo, co otestuješ za 24 hodin? Nebo jako jestli, že otestuješ většinu věcí, tak to musíš tak průběžně, ne? Nebo jako... Pro Max a chci s váma sdílet jednak první pocity, to, jak se ten telefon chová, co je na něm novýho, co mě na něm nejvíc zaujalo. Jo, a ono na první pohled lidi hodně řeší, že jako meziročně tam nejsou zásadní rozdíly a vlastně, když se na to jako podíváte z pohledu, jak ten telefon vypadá a co umí, tak s tím vlastně souhlasím, ale ono je zajímavé podívat se trošičku víc zohloubky, co tam jako Apple přidal a který ty věci dávají smysl. Jako specifický funkce pro vás můžou být zajímavý. Čili já zkusím mít trošičku víc zohloubky a popsat věci, které ne, že by na, vlastně ani nebyly na keynote, a jít jako co nejvíc do detailu, tak abyste měli eventuálně dostatečný množství informací pro to se rozhodnout, jestli ten telefon pro vás zajímavý je nebo není. Jo. Za mě rychlej pohled dopředu, dneska už iPhone není o tom, že ho kupujete každý nový rok, myslím si, že to je zařízení na nějaký 3 roky plus minus. Pokud nejste v situaci, kdy jste schopný vytěžit ty nové funkcionality a u pročka je to pro funkcionality, to znamená pro lidi, kteří se ideálně živí tím, co je ten telefon může nabídnout. To jsem já, abych fotil stejky v restauraci. Ano, to jsem já. Tak tam máte vždycky několik jako úrovní, ale asi ta nejdůležitější. Proč má Boris dvě hodinky? Jedny na flex a druhý na utility prostě, no. Nosí Apple Watchky a potom nějaký Rolexky nebo jiný extrémně drahý hodinky. No. Ty dvě nejdůležitější jsou jednak tvorba obsahu, to se bavíme o focení a o videu, a tam je hodně novinek, které můžou být zajímavý pro lidi, kteří začínají to zařízení vnímat jako profesionální zařízení, to znamená něco, na čem udělají fotku nebo video a jsou schopní profesionálně použít. A tam těch benefitů je hodně. Ta další rovina je chip, výkon, který pro řadu lidí vlastně není podstatný, protože výkon v posledních letech v telefonech nebo primárně v iPhoneu je větší, než potřebujeme. Na druhou stranu, pokud vás baví gaming, a nebo právě zpracování videa, tak jste schopný ten procesor využít. A gaming je něco, co Apple tlačí poslední dobou jednak na WWDC z hlediska MacBooku. Původní SEčko vypadalo jako 5Sko, ne? To první SEčko, to si pamatuju. A teďka i na iPhone Pro, kde máte třeba podporu raytracingu,
A mám tady třeba teďka na test Resident Evil a Ačkovou hru, kterou v podstatě máte s konzolí a teď ji máte v novém iPhoneu a Apple vlastně nad tím přemýšlí jako další jako takovou vertikálou, do které může investovat nebo která může být pro jeho uživatele zajímavá. Ty telefony, tím mám na mysli 15 Pro, 15 Pro Max jsou víceméně identický, je tam jediný zásadní rozdíl a to je objektiv, respektive teleobjektiv. U 15 Pro máte pořád 77 mm. Kámo, nevím, ten Max je prostě, to je hrozně velký telefon. Já bych to nevyužil. Znamená trojnásobný zoom, který známe ze 14 Pro, zatímco 15 Pro Max má 120 mm, respektive pětinásobný zoom. Jinak ty telefony jsou identický, samozřejmě liší se velikostí displeje, velikostí baterie, pořád se bavíme víceméně o denním používání, ale víte, jak to je, když budete hrát Resident Evil od rána do večera, tak velmi pravděpodobně den nevydržíte, když ho budete používat jako klasický telefon, tak vydržíte více než den. Tam už se bavíme o zařízení, který prostě zvládá podle toho, jak mu náhodně naložíte. Pokud se na ty telefony podíváte opticky, máte 4 varianty, já mám tady 2 barevné varianty, černou, bílou. Či to je Pro a Pro Max, to nezajímá, tak USB-C adaptéry nabíjení, to je zajímavá věc. První nejzásadnější změna je jednoznačně USB-C. Teď jako si můžete říkat, to už Apple měl udělat dávno, USB-C má spousta jako dalších výrobců, ale uvědomme si, že USB-C, že Apple byl první, kdo USB-C implementoval do svých MacBooků, zatímco všude jinde se používaly starý konektory. Ok, cool, a jak to obhajuje to, že to nebylo v iPhonech? USB-C byly v prvních MacBookích, mají vlastně v profesionální řadě u MacBooku, u klasických MacBooků, v profesionální řadě iPadu a nejenom v té aktuálně. Okay, jak to obhajuje to, že to nebylo v iPhonech takovou dobu? A Lightning konektor byl vlastně po dlouhou dobu, bylo skvělý řešení, protože to byl malý konektor. Kámo, skvělý řešení, to bylo možná tak do 5 let dozadu, možná. Byl obou strany, to znamená, dal se použít z obou stran a byl tady dřív, než vlastně USB-C vůbec jako dostalo ten hlavní spotlight. Jo? Takže Apple dlouho využíval tu vlastní technologii, kterou měl. Teď přechází na USB-C, včetně třeba zmíněných AirPods Pro, který jste možná viděli v předchozím videu, kde byl unboxing, na který se však podívejte, tam i vysvětlil trošičku víc, co AirPods Pro nový umějí, nebo v čem se liší. Tady USB-C přináší samozřejmě primárně kompatibilitu. A většina lidí si řekne jenom, je to lepší, protože mám jeden kabel na nabíjení. Tak, ano. iPhoneu, eventuálně jiného zařízení, počítače a tak dále. Ale tady to jde o trošičku dál, protože tady máte podporu USB 3, přenosové rychlosti až 10 gigabitů za vteřinu, což vám umožňuje ten telefon použít právě v situaci, kdy třeba ho rovnou připojíte k počítači, děláte fotky v Capture One a rovnou je dostáváte do počítače a pracujete s nima. Nebo připojíte externí SD kartu, ze které stahujete fotky nebo na ní ukládáte, nebo připojíte externí disk, připojíte externí adaptér na Ethernet, jo? A nebo vezmete Backbone doplněk na hraní a ten je určený primárně pro Android, protože je to USB-C, ale samozřejmě teď už jste schopni ho používat pro iPhone. Čili ta změna na první pohled jakoby není velká, je to prostě změna portu, ale z hlediska toho, jak ten telefon můžete do budoucnosti využívat, si myslím, že to je celkem zásadní. Zároveň je důležité si uvědomit, že pokud už nějaký iPhony máte třeba v rodině, tak Lightning asi nezmizí úplně z vašeho života. Lightning tam ještě nějakou dobu bude, protože... No, já tady moc členů domácnosti už nemám. Pravděpodobně máte kabely, máte příslušenství a máte více zařízení, třeba v mý rodině je to prostě pětičlenná rodina. Máš ještě AirPody, jo, ale já AirPody mám tady položený, ačkej, kde mám? Ale já je mám na takovým tom bezdrátovým, já mám, myslím, to pouze, to ne? Jo, já je dobím bezdrátové AirPody, takže ne to, já nepotřebuji ani na ně. Naštěstí. A řada iPadů je ještě na Lightningu, řada iPhoneu je logicky ještě na Lightningu, takže pro mě to o tom, že ten přechod může trvat další 3 roky klidně, jo? Ale je jako výhodný už nad tím, jakým jsem jako přemýšlet a uvědomit si, jaký možnosti vám to dává. Šel do iPhoneu 15 USB-C. Hele, já jsem říkal, když jsem si kupoval 12, že si nekoupím žádnej nový iPhone, dokud nebude mít C-čko. Jsem dodržel a teď jdu do 15. Jakoby mě se docela líbily i ty předchozí, ale nekoupil jsem si žádný, protože prostě čekám na C-čko celou dobu. No. Takže základní iPhony mají USB 2.0, je žalostné. Jo, já vím, no. Ale tak, to není moje starost, já jdu do proučka. Ale jako, je to strašný, ale naštěstí to nemusím řešit já, no. Ne, že by předtím nešlo mít redukce z Lightningu na HDMIčko nebo na USB-C a tak dále. Mohli jste ty věci využívat, ale vždycky jste potřebovali nějaký specifický Apple adaptér. Apple vás aktuálně nelimituje tím, jaký kabel použijete. Nemusí být... Proč je Lightning tak špatný? No protože máš třeba... Hele jo, kdokoliv, kdo s tebou vole někam půjde a třeba, dejme tomu, iPhone nemá, tak nemáš stejný kabel. Zároveň jakoby kromě iPhoneu a... AirPodu, tak to už nešlo zapojit do absolutně ničeho. Je to kabel, který máš hnedka rozmrdaný, protože každý Lightning, co jsem já měl, tak jako dřív nebo později se mi rozjebal. A je to prostě zbytečný, no.
Na Lightning je klávesice a myš. Hele, já se omlouvám, ale jakoby Magic Mouse je nejhorší věc, co existuje. To je něco strašného. Klávesici dejme tomu, ale jako Magic Mouse je strašná. To je prostě... A Apple TV ovladač, OK, tak to mě nenapadlo ani, no. Ta myš je, to je hegeš, hrozný. Certifikovaný pro Apple, prostě klasický USB-C kabel, splní tu potřebu, kterou máte. Samozřejmě USB-C je trošičku výzva, že když se podíváte na ten kabel, tak nutně nevíte, jak rychlej kabel bude, protože on má všechny mají stejný port. Pokud se bavíme nabíjení, vy nepotřebujete specifický nový adaptér, můžete používat ty adaptéry, který máte. Nemusíte se bát použít třeba 100W adaptér, pokud máte 100W adaptér, on samozřejmě si vždycky ten adaptér a ten telefon vykomunikuje rychlost, kterou je schopen zvládnout. Tady nedochází k žádný změně získá fast chargingu, to znamená pořád se bavíme o prvních 50% a pak pomalejším nabíjení. Mimochodem iPhone 15 Pro... Jo, ale jako mě upřímně, ano, mě upřímně jako přenosová rychlost toho je taky jedno, protože já jako nepoužívám kabel k přenosu dat, no. Já všechno tahám přes nějaký Google Drive nebo iCloud nebo tak, takže jakoby... Přes kabely netahám žádný data, takže mi to je jedno, no. Má v nastavení baterie i možnost nabíjet jenom do 80%. To máte optimalizovaný nabíjení, anebo jenom do 80%, což mě přijde docela fajn, protože já nabijím telefon přes noc a pak ještě v autě a vlastně lepší ho v noci nabít jenom do 80%, jo, než do 100%, nepotřebuji jakoby 100%, takže to tam ještě můžete nabíjet. Je důležitý přemýšlet, abyste měli kvalitní adaptér, jo. Tam jako bych asi úplně nešetřil, protože přeci jenom pracujeme s elektřinou, ale nemusíte se bát používat jako různý výkony, protože no opaku ten iPhone i ten adaptér si to mezi sebou vykomunikují. Pak je zajímavý, že vy můžete iPhone aktuálně použít na to, abyste nabíjeli třeba AirPods slucha. Jsme koukali u Marquese Brownleeho. Aplikaci, která je schopná promítat na externí displej a la Keynote anebo puštění Jasný. Videa, že to zařízení bere energii z vašeho iPhoneu, jo. Jasný. XFAT, 1 terabyte, se kterým jsem schopen teďka pracovat. A nebo na něj můžu ukládat videa v ProRes, což je něco, k čemu se dostaneme později. Či jste schopni použít podobné adaptéry a v podstatě vytěžit z toho iPhoneu maximum. No, vidíš, dobrá otázka, ale není tady eject. Prostě ho dej ven, no. Počkej, ještě, abych nekecal. Není, no. Prostě na ní nesmí zapisovat. Když jenom shrnu, což jenom můžete k iPhoneu připojit přes USB-C. Máme tam CarPlay, logicky, externí disky, monitory, externí displeje, mikrofony, externí battery packy, logicky USB-C nebo USB na Ethernet, pokud potřebujete připojit do sítě. Tak. Gaming, action button, kamery, focení, to se asi to, tak video mě zajímá ještě. Tady ty zásadní rozdíly vycházejí jednak z toho, že tady máme 5x zoom, to je jedna věc, ale hlavně to vyšší přiblížení profesionální sféře. To je možná to, co je nejzásadnější, protože už v předchozím iPhoneu jste měli ProRes, to znamená formát, který je méně komprimovaný než H265, který je, řekněme, určený běžným uživatelům, tak ProRes je víc pro tu profesionální sféru, to znamená, dostáváte mnohem větší objem dat, což je náročnější na váš iPhone a jste schopný s tím lépe pracovat v editu a lépe to zapojit do jakéhosi jako pracovního workflow, pokud natáčíte film. Jo? Zatímco my jako normální lidi točíme v H265, která je komprimovaná a vlastně nám to stačí na to, aby jsme dali video na Instagram nebo kamkoliv. ProRes je profesionální řešení. Je to samé, jako máte fotky v JPEGu a RAW. Co je důležité, že teďka iPhone Pro podporuje ProRes ve 4K při 60 snímcích, pokud připojíte externí disk, což je velký benefit, protože vy opravdu byste potřebovali nějaký... Jako... Já jsem taky myslel, že to jsou věnušiny kuličky, já nevím, co to je tady to. Taky mě napadlo, že to jsou věnušiny kuličky a jestli nejsou, tak nevím cokoliv, co to je, každopádně by byly obrovský věnušiny kuličky, ale nevím, co to má být, pokud to není ono. To jsou kolečka na Mac Pro. Aha, tak skoro, no. Velkou kapacitu iPhoneu a stejně ji rychle vyčerpáte. Tady můžete jenom měnit externí disky, dokonce to funguje nejenom s externíma diskama, ale můžete připojit externě i SD kartu nebo jakoukoliv rychlou vysokokapacitní kartu a na ní ukládat. Zároveň tam máte podporu natáčení do logu a poslední věc je podpora ACES, což je zjednodušeně řečeno norma z hlediska barevního prostoru, který používáte v profesionálním videu. A zase tady to je pro mě takový ten důkaz, že Apple přemýšlí nad profesionálním videem, demo, který mě tam a 4K 60 snímků v ProResu. To jo, OK. Tak super, OK. Takže v podstatě fakt stačí jenom připojit externí disk
a jakmile jdete do ProResu, tak už můžu dát 4K 60 snímků za vteřinu a rovnou mi ukazoval, že je schopen natočit nějakých 78 minut, 39 minut teďka při těch 60 snímcích na externí disk. Jinak pořád tam máme funkcionality, jako je Action Mode, to znamená pohybujete se v rychlosti, ale chcete stabilizovat obraz. Pak máme Cinematic Mod, kde jste schopný oddělit objekt od prostředí, což většinou je ten daný člověk oddělit od zbytku scény. Už mám rozmazaný pozadí? Plně. Mám se tebou utíkat? Či tohle je Cinematic, dobře, ty vole. Mikrofon na ulici, vězí auta a Marek je ode mě asi 2 metry. A uvidíme, jak mi budou vlasy ořezávat oproti pozadí. Ty chodíš fakt rovně, ty chodíš fakt rovně, až úplně ninja move. Dobrý? Jo. Baví dál, nebo mám zastavit? Ty vole, vypadá to fakt dobře, kurva. No, jako vlasy, jasný, ale... Okay, další jste musí zmínit, i když ještě není aktuálně dostupná. Tady to bylo hodně poznat. Tady to působilo hrozně uměle. Další jste musí zmínit, i když ještě není aktuálně dostupná, je Spatial Video, to znamená pomocí dvou předních kamer schopnost natáčet 3D obraz, což věc, která se týká primárně Vision Pro, ještě není aktuálně dostupná v iPhone. Což nás vlastně nezajímá. Takže ji zatím nemůžete testovat, ale je to další věc, kterou dostáváte. Další věc, kterou dostáváte s iPhone 15 Pro, je podpora Threadu, což je formát, který je určený primárně pro chytrou domácnost. Měl jsem tady samostatný video, kde jsem to vysvětloval. Je dobrý si to představit jako něco mezi Bluetooth a Wi-Fi. Jiný formát, který v podstatě jste schopný komunikovat se zařízením v místnosti. Bude zajímavý, jak to Apple dál bude využívat, jestli to fakt bude jenom na chytrou domácnost a rychlejší komunikaci se zařízením v okolí, nebo jestli to začne využívat i pro komunikaci v rámci vlastního řešení. Uvidíme, nedokážu říct, ale je to něco, co je jenom pro 15 Pro a ne, je to v 15. Úplně na závěr chci natočit ještě další videa, hlavně testovat víc kamery, video, takže dejte... Jsem úplně minul tady zprávu. Proč bys řešil něco jako iPhone, když Samsung je vlastně zcela lepší? Ty vole, to je dobrá otázka. Odběr, dejte like, ať vám ty videa neutečou. Já na Instagramu budu dávat fotky, takže pokud mě ještě nesledujete na Instagramu, tak se však podívejte tam, budu tam dávat ukázkový fotky z toho, jak fotí 15 Pro Max. Těším se na zpětnou vazbu, dejte mi vědět, co se vám na novém iPhoneu líbí, nelíbí, a jestli tady ten formát jdu jako víc do hloubky, je pro vás zajímavý a dává vám smysl. Díky moc za váš čas a mějte se fajn. On to řekl. A jo. No, jak jsem zvědavý, jestli to teda nějak se dostanu k tomu iPhoneu, víme. La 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 la